Já vás vítám u dalšího vysílání vizí pana Jackovského v češtině. Tentokrát to máme za 35. týden. No a tady v tomto týdnu se tedy stalo, že jsem byl poprvé tady na YouTube cenzurován, a to se právě týká posledního videa vizí pana Jackovského z 34. týdne, tedy teď to předposledního, které mělo samozřejmě vyšší sledovanost než ty předchozí. Já jsem si toho všiml ve čtvrtek, kdy mi začaly právě umazávat shlédnutí. Naposledy jsem předtím viděl nějaké 3990 a když jsem se potom podíval, tak už tam bylo 3700, tak tady tohle z toho jsem si udělal print screen, tady u tohle ze začátku, u těch prvních print screenů, co jsem si udělal, vlastně tady tyhle ty dva, co můžete vidět na obrazovce, tam jsem si bohužel nedal tu spodní lištu, kterou mám schovávací, takže tam není u toho vidět přímo datum, ale protože mi je umazávají stále, tak tady na těch dalších dvou print screenech, které teď můžete vidět, tak tam už to datum mám dole. Takže můžete vidět, že to opravdu začali umazávat. Jak říkám, tohle to je od čtvrtka se to děje, takže předpokládám, že to těch reálných zhlédnutích tohoto sedmého vysílání bylo asi 8000. V tuhletu chvíli zatím žádnou jinou cenzuru tady nepozoruji na svém YouTube u těch ostatních pořadů, takže uvidíme, jak to bude dál, jestli budou takhle omezovat všechny videa o vizích pana Jackovského, nebo jenom některá, nebo i všechny moje ostatní další pořady. Nevím, uvidíme. V každém případě, dokud to nebudou mazat, ta videa, tak to budu stále tady na YouTube vysílat a v případě, že by je začali mazat, tak se přesunu na nějakou svobodnou platformu, pravděpodobně na Rumble, ale uvidíme, jak to bude. Tím pádem tedy mám na YouTube útrum s nějakým zpeněžením, což tedy stejně jsem neplánoval a nemám to tady ani zapnuté, nicméně nám to teda hezky ukazuje, v jaké svobodě projevu žijeme. No, ale teď už tedy k panu Jackovskému. Tady v tomto týdnu tak měl vysílání dohromady tři, z toho dvě se týkaly vizí, jedno bylo opět na duchovní témata. A tohle je takový standard v tomto týdnu, byl po delší době teda pana Jackovského, že vize byly pouze dvě v tomto týdnu. A u pana Jackovského teda přímo na jeho YouTube jsem si teda též všimnul, že jemu začali také umazávat, má tam zhruba o nějakých 100 až 150 tisíc méně zhlédnutí u těch videí za poslední asi dva týdny zhruba, takže není to ale žádné překvapení. Tak to první vysílání bylo 27. srpna a tady vlastně v tohoto dne měl pan Jackovský volnou vizi, to znamená, že on říká, že to je vize bez jakéhokoliv záměru, ať mu zkrátka přijde cokoliv, jakákoliv informace, takže tady si netiskl ničí žádnou fotografii člověka ani státu, ale měl tedy volnou vizi. Takže opět chvíli se soustředil a potom pan Jackovský říká: vidím spoustu žoldnéřů, jak jdou do zajetí. Bude to na Ukrajině a bude to velký problém. Odnedávna je zde něco zde probíhá v některých zemích, čeho se účastní i náš pan Tusk.
Je tu nějaká opozice v Evropské unii. Několik představitelů zemí Evropské unie hledá alternativní řešení. To je zcela něco nového. Říkal jsem, že jakmile se pan Tusk stal premiérem, dozvěděl se něco, co se mu vůbec nelíbilo. Jednou si ho zavolali do USA a potom, když se vrátil, tak pan Tusk řekl, že Polsko stojí před špatnými událostmi, které Polsko nezažilo desítky let. Ale já mám pocit, že několik evropských zemí, Evropské unie, se začíná domlouvat, aby nemuseli do války. Podle toho v zemích NATO se může ukázat, že poprvé zde nebude jednota, že náhle některé země Evropské unie začnou jako kdyby se stavět proti rozhodnutím NATO. Rusko neudělá žádnou odpověď na to, že Ukrajina obsadila ruské území. Je to hra. Izrael nemůže udeřit na Irán a to je hlavní, o co tam jde, nebo co se tam děje. Čína je připravená, nebo se připravuje, na obklíčení nějaké flotily. To bude začátek přípravy na válku. Už jsem předtím říkal, že na podzim v některých zemích Evropské unie budou velké protesty a policie bude ty lidi pacifikovat. Lidé můžou protestovat proti mobilizaci nebo něčemu podobnému a budou tvrdě potlačeni. Dále pan Jackovský říká. Na Izrael letí raketa. Už to vidím po druhé, nechtěl jsem to původně říkat. Ta raketa ale neletí ani z Iránu, ani z Jemenu, ani z Libanonu. Letí úplně z jiného státu. To není raketa, jakou vypouští Hizballáh. To bude něco mnohem vážnějšího. Budou tam mnohem větší ztráty. Ale ten fakt, že taková raketa vyletí z té země, bude velmi šokující. A to Izrael dezorientuje. Izrael bude chtít hned mezinárodní reakci, hlavně reakci od USA. A pro Izrael to bude jasný vzkaz. V Evropské unii se stane něco, co vyvolá rychlé, náhlé protesty a lidé při nich budou tvrdě pacifikováni. Tedy ty protesty budou brutálně potlačeny. Bude to na základě nějakého náhlého rozhodnutí. Vyhlásí to Velká Británie, Francie, Polsko a možná řada dalších zemí. Já si to vykládám tak, že jsme se do té války zapojili. Ale kdyby z jakéhokoliv důvodu. Jak se mladí lidé zachovají, když budou povoláni do války? V Rusku je úplně jiná mentalita. Nenávist mezi Rusy a Ukrajinci je ohromná, ale Evropská unie má své problémy, má svůj život. Evropané nechtějí do války, mají svůj život a své rodiny. Ale když lidé v Evropské unii i v Polsku uslyší, že mají do války bojovat, tak jak se zachovají? Nebudou asi čekat jako beránci, až dostanou boty, vojenské mundury a zbraně. Potom pan Jackovský ještě tady v tomhletom vysílání znovu jenom připomněl, jak mluvil o té infekci. A pak tady měl zajímavý dotaz, jenom tam byl, který přečetl. Někdo se ptal, jestli se člověk může stát andělem. A pan Jackovský odpověděl, myslím, že ano. Duše je cosi univerzálního. Potom tam byla vtipná vložka. Pan Jackovský přečetl jenom poznámku někoho, kdo tam do čatu napsal během té vize Nuda. Pan Jackovský přečetl jeho jméno, řekl Nuda a suše odpověděl, no tak si pust televizi nebo rádio, já tě tady bavit nebudu. Takže to máme k vysílání toho 27. a další vize byly hned 28. srpna. A tady právě to 28. se pan Jackovský díval na Warrena Buffetta, to je ten, ani nemyslím miliardář je správné slovo, ten, kdo majetek je ohromný, je to ten, že jo, jeden z největších investorů. A právě v tuto chvíli probíhá, pan Jackovský si toho taky všimnul, ono se o tom, u nás se o tom nepíše snad teda vůbec, ale
Ve světě se to samozřejmě řeší, protože Warren Buffett se ve velkém začal zbavovat akcií. Což tady něco samozřejmě znamená, že když jeden z nejbohatších lidí planety se začne ve velkém zbavovat akcií. Takže pan Jackovský si toho všiml také, tedy to, že se Warren Buffett zbavuje akcií a právě se tady na tohle to zaměřil v té vizi. Takže 28. srpna. Pan Jackovský říká, že se chystá krize, která bude trvat 8 let nebo možná více a má to být pravděpodobně už stálý stav to, jak se změní během té krize společnost a že to má být ten nový světový pořádek. Pan Jackovský říká, je to řízené, přijdeme o majetky a proto to vypadá jako krize. Majetek nám nevezmou politici. Kdyby nám ho vzali oni, tak můžeme jít protestovat, ale ono se to stane formou krize. Takže z toho nebudou lidé vinit vlády. Ta krize může přijít už za chvíli. A ta krize, tak je to útok. Ale jak říkám, nemusí to tak být, ale já to tak cítím. Může k tomu dojít už v listopadu. Ve válce se nemusí jen střílet. Je zde ostatně už ekonomická válka mezi USA a Čínou. Tohle bude útok. Něco se stane a finance se začnou sypat. Neudělá to Čína, ale Amerika. USA udělají kroky, které postihnou i USA, ale USA k tomu budou mít alternativu. Postihne to i krajiny, které nejsou tolik svázané s dolarem, jako je Čína. Bude to něco jako reset na světových trzích. Nejdřív to začne v USA. Nejsem si zcela jist, že to bude v listopadu, ale ten listopad vnímám jako pravděpodobný. To USA způsobí tuto krizi. Bude to udělané tak, že to postihne všechny a bude to jako lavina. Je v tom skrytý záměr a USA jsou na to už připravené. Nevím, jak to přesně vyložit. Ta velká krize způsobí řadu bankrotů. Bude zde něco jako hlídaný balík. Vidím, že USA udělá nějaké hlídané balíky, které budou peníze, ale nebudou to peníze. Přijde řada bankrotů a potom firmy dostanou ty hlídané balíky. Ale nebude to mít nic společného s penězi. A USA a země, co se k tomu připojí, vytvoří úplně jiný finanční systém. Bude to něco zcela nového. Zasáhne to hlavně země, které nejsou spojené s dolarem. Čínu, Rusko a další země. Nevím, jestli jsem to formuloval přesně, ale snažím se říct, co vnímám. Buffett, který teda vyprodává ty akcie, tak za tyto akcie kupuje nebo prodává je za hotovost a za tuto hotovost nakoupí suroviny na mnoho let. Tímto způsobem se zabezpečí. On za ten dolar, který za chvíli nebude mít žádnou cenu, kupuje suroviny, věci, které budou potřebné, a on to kupuje na roky dopředu. Zakládá firmy, které jsou prostředníky, které disponují hotovostí a vykupují suroviny na roky dopředu. A to tak, že ty suroviny ani ještě nejsou vytěžené, ale platí se za garance, že až se ty suroviny třeba i za 10 let vytěží, tak je ty jeho firmy dostanou. Válka nezasáhne celý svět. Budou místa, kterých se nedotkne. A proto ty suroviny kupuje právě na takových místech. Tak to dokonale zabezpečuje svůj kapitál. A má takový úmysl, protože vše takto dopředu nakoupí. Ve smlouvách, které ty jeho firmy dostanou, bude něco, jako že ročně mají garantovaný odběr takového a takového množství surovin. A až to začne, myšleno ta krize, tak se na několik let stane takovým potentátem.
bude mít nakoupenou například veškerou produkci oceli nebo ropy. To pan Jaskovský dává jako příklad tohleto. A tyto suroviny bude dále přeprodávat. A on nekupuje za ty akcie žádné cennosti, ani zlato, ani jiné drahé kovy. On za vše kupuje jen ty suroviny. Vše to má zajištěné tak, že se nebude vědět, že ty firmy patří Buffettovi, nebo že to kupuje Buffett, ale že to kupují ty firmy. Má to dobře vymyšlené. Bude to ekonomická válka, kterou mají šanci USA vyhrát. Budou to jakési kontrolované balíčky a podobně to začnou dělat i další země. A Čína na to nebude schopna odpovědět. Myslím, že Buffett ví o té krizi, protože ta krize začne všude a v určitou dobu. To, v čem žijeme teď, budeme potom označovat jako období blahobytu a přepichu. Ten nový finanční systém vše změní. Chystá se zde nový světový pořádek. Říkají nám už o 15-minutových městech. A my to všechno přijmeme, protože to způsobí ta krize a politici za tu krizi nemůžou. Řeknou, že to bude 8 let a potom, že to může být lepší. Ale i 8 let je dlouhá doba. Budeme si vše půjčovat a lidé se nebudou vůbec bouřit. Nebudou žádné protesty, protože to způsobila ta krize a nikoli politici. Tak to bylo vše pro tento týden. Já se s vámi loučím u dalšího vysílání. Uvidíme tedy, jestli toto nebude smazáno a jak pak se to bude cenzorům z YouTube líbit. A já vám každopádně všem moc děkuji za jakoukoliv podporu a za sdílení. Tak zatím ahoj.